Město Hradec Králové předalo své výroční ceny za rok 2022 a ocenilo talenty královéhradecké kultury. Udílení cen se konalo 30. března v prostorách Nové banky ČSOB. A já jsem přesvědčená, že dnes večer shledáme, že Hradec Králové je studnice úžasných nejenom osob, příběhů, událostí, ale jsme také studnicí právě mladých, talentovaných lidí, kteří třeba za pár dekád postoupí do dalších kategorií oceňování a myslím si, že se nudit nebudeme. Ocenění Talent královéhradecké kultury získalo 10 mladých umělců a klavírní trio ze Zuš Střezina. Zastupitelstvo města Hradec Králové uděluje výroční cenu primátorky města za studentskou tvůrčí práci za rok 2022 magistru Filipu Kostelanskému. Filip Kostelanský je student postgraduálního studia oboru farmaceutické chemie na farmaceutické fakultě Univerzity Karlovy v Hradci Králové. Tématem jeho výzkumu byla příprava nových derivátů akridinu a testování jejich schopnosti stabilizovat duplexy DNA. Tu druhou cenu primátorky města za studentskou tvůrčí práci 2022 udělujeme panu inženýru Janu Petru Žálkovi. Jan Petru Žálek je lektor na Fakultě informatiky a managementu Univerzity Hradec Králové. Tady vyučuje odborné předměty v oblasti marketingu. Zabývá se výzkumem technologie oční kamery a další přidružené techniky, která studuje lidské emoce a chování v reakci na různé podněty. Hradeckou můzu si převzal ředitel Filharmonie Hradec Králové za odvážně pojatý open air koncert na řece Labi. Právě tento koncert s podtitulem Vodní hudba na náplavce Elišti na nábřeží měl obrovský úspěch u diváků a stal se navíc podle hlasování veřejnosti také událostí roku 2022. Hradeckou sportovní cenu získala trenérka Romana Ptáčková, dlouholetá koučka hradeckých Lvic, která nyní vede české basketbalové reprezentantky. Laureátem ceny Primus Inter Pares se stal Radek Balcárek. Cenu získal za dlouholetou péči o odkaz bitvy 1866 u Hradce Králové a za reprezentaci města. Fenomén 1866 je bezesporu nejvýznamnější historickou událostí města Hradce Králové v jeho historii, protože tady se skutečně rozhodovalo o dění a o uspořádání celé střední Evropy. Cenu doktora Františka Ulricha udělilo zastupitelstvo manželům Věře Říčařové a Františku Vítkovi za celoživotní loutkařské mistrovství evropského významu. Jejich společnou legendu v Draku, kde působili v letech 1958 až 1981, podtrhla v roce 2017 cena Thálie za celoživotní loutkařské mistrovství. To jsou noví držitelé ceny doktora Františka Ulricha. Děkujeme všem. To je prostě životní zážitek.